Stanjura navrhl snížit daně loterijním společnostem, což je samozřejmě super. A v kontextu toho konečně dávají smysl všechny ty reklamy těchto firem zobrazující život v bohatství. Ahoj, jak se vede? To víte, milionáři rádi investují do koupelen. Masážní vany, mramor, pozlacené kohoutky. Miliardář takové věci neří. Ono to celou dobu vypadalo, že jde o ilustraci toho, jak si vy budete žít, když tu loterii vyhrajete. Teď se ale ukazuje, že to je ukázka, jak si v sazce bude žít i vrátný, pokud Stanjura přijde ještě s pár nápady na zahojení českého rozpočtu. A důvod? Prostě jenom tak. Navíc, jak jsme tady včera probírali, tak třeba některému alkoholu by se měla DPH zvýšit, takže se z toho splínu nemůžete ani dostatečně vychlastat.